Přejeme vám všetkým příjemný nedělní den. Vítejte všetci v Prostějově. Dnes se vám představuje kapela, která působí v kraji, kde jsou stále živé folklorní tradice. V kraji prosluněných vinohradů, jiskřivého vína a slováckých sklípků. Představuje se vám mistříňanka s kapelníkem Františkem Pavlušem. Uměleckým vedoucím Františkem Pavlušem, juniorem. Pěkné pozdravení taky od našich zpěváků, a to je Veronika a Dominika, sestry Hromkovi, Václav Žihák a Vítě Nose. Kluci, ostaňte tu chvíli stát. Podívejte se na nich. Ten má krásné vyšívané gatě, krásné holénky a ten jakési černé gatě. Tož Václave, Václave, já jenom prozradím, že Václav krom toho, že je výborný zpěvák mistříňanky, je ještě i fotbalista. A tož to má za následek právě ten fotbal a ta jeho zmrzačená noha. Takže určitě příště, Václave, už to bude lepší. No, tak milí přátelé, od mistřína cestička, po ní písnička k vám chodívá. Zpívali jsme v písničce. Ano, lidi chodí za písničku, ale většinou ta písnička musí dojít za něma. Musí dojít a říct, jsou tady pro vás, potěšit vás, povzbudit a taky ve vás probudit pěkné vzpomínky. A to je naše přání. Pěkný poslech, hraje vám mistříňanka.
Parkoviště v městě, ja?